Mergado. Získejte více ze svého e-shopu. V tomto videu se podíváme, jak můžeme řídit inzerci na zbožovém srovnávači zboží.cz, například pomocí skrývání produktů, které do inzerce nechceme zařadit. Na hlavní stránce Mergada přejdeme do exportu pro zboží.cz a ukážeme si, jak můžeme skrýt produkty, které jsou příliš levné nebo mají nízkou marži a nechceme je inzerovat. Na stránce produkty si musíme vytvořit výběr takových produktů a následně na ně aplikujeme tzv. Skrývací pravidlo. Nebudou tedy ve výstupním datovém souboru. Dejme tomu, že chceme skrýt produkty, které mají cenu nižší než 200 Kč. Zvolíme element, ve kterém je cena produktů. Tento element se jmenuje PriceVat a nastavíme podmínku, že PriceVat je menší nebo rovno než 200. Zkusíme vyhledávání. A našlo se nám 6 produktů. Těchto 6 produktů vyhovuje naší podmínce, kdy v elementu PriceVat mají uloženou nižší částku než 200. Pokud z nějakého důvodu budeme chtít tyto produkty pro inzerci skrýt, výběr si uložíme. Musíme zadat název výběru a kliknutím na tlačítko uložit se nám výběr uloží. V pravé části stránky vidíme náš uložený výběr, v tuto chvíli mu vyhovuje 6 produktů. Samozřejmě, jak se data ve vstupním feedu mění, může být počet produktů vyšší nebo nižší v závislosti na tom, kolik produktů bude této podmínce vyhovovat. Dále přejdeme na vytvoření nového pravidla, kterým tyto položky skryjeme. Kliknutím na tlačítko plus u odkazu pravidla přejdeme rovnou do formuláře nového pravidla. Pravidlo si pojmenujeme. Toto pravidlo bude typu skrýt produkt. Pravidlo chceme aplikovat pouze na položky levnější než 200 Kč. Ve výběrech tedy zvolíme námi uložený nebo námi připravený výběr produkty s cenou nižší než 200 Kč. Toto pravidlo nemá žádné další nastavení, stačí tedy jenom dokončit nastavení kliknutím na vytvořit pravidlo. V přehledu pravidel se nám toto pravidlo zobrazuje, můžeme jej kdykoliv pozastavit, případně upravit nebo smazat. Aby se změny projevily v Mergadu a následně také ve výstupním datovém souboru, musíme přegenerovat data. Přegenerovat data můžeme například kliknutím na aplikovat pravidla a tím se změny projeví pouze v Mergadu. Do výstupního feedu se změny dostanou později v rámci automatické synchronizace, kterou Mergado pravidelně provádí. Jakmile aplikace pravidel doběhne, můžeme zkontrolovat na stránce produkty, jestli se nám opravdu vybrané produkty skrývají. Na pravé straně stránky zvolíme náš výběr, produkty s cenou nižší než 200 Kč. Po kliknutí na tento výběr se nám přednastaví do vyhledávacího formuláře a tady už vidíme, že všech 6 produktů se do výstupního feedu nebude generovat.